Český vepřohlas 1, Knedlžurnál. Dámy a pánové, příjemný poslech vám přejeme při poslechu Knedlžurnálu. Včera jsme v jedné zprávě o kanibalismu nesprávně uvedli, že včera v parlamentu někdo sežral poslance Petra Čermáka. Správně mělo být uvedeno, že se Čermák sežral sám. A teď jedna reakce na reportáž televize Nova, kde bylo uvedeno, že prezident Havel už nemá žádnou teplotu. Knedlžurnál zjistil, že prezident naštěstí ještě nějakou tu teplotu má. A na závěr se půjdeme podívat za zvířátky. Tady Zbyněk je totiž pěkný čuně. Český vepřohlas 1. Knedlžurnál. Dámy a pánové, vítejte při poslechu těchto zpráv. Přichází vepřohlas. Václav Havel včera na Pražském hradě propůjčoval vysoká státní vyznamenání, zatímco vrchní velitel spojeneckých sil v Evropě obdržel řád Bílého lva, admirál Vopička získal Zlatého tygra a generál Nekvasil dostal vlka. Dnes v dopoledních hodinách položil Václav Havel květiny k soše svatého Václava. Jak se podařilo Knedlžurnálu zjistit v rámci úsporných opatření prezidentské kanceláře, si květiny vyzvedne Dagmar Havlová ještě dnes odpoledne. A na závěr půjdeme do rozhlasu, tady Zbyněk je totiž chytrej jako rádio. Český vepřohlas 1, Knedlžurnál. Začíná vepřohlas a Knedlžurnál. Dnes hlavně o sportu a o Spartě. Na hokejovém stadionu pražské Sparty bude už zítra poněkud předčasně Mikuláš. Knedlžurnálu se podařilo zjistit, že to je liptovský Mikuláš. Po fatální prohře prvoligového mistra Sparty Praha s třetiligovou Mladou Boleslaví zajímá všechny fotbalové fanoušky výše trestů, které vyvodí vedení Sparty z tohoto kolapsu. Hovoří se o pokutách nebo spíše o pokutových kopech. Knedlžurnálu se podařilo zjistit, že to budou zřejmě kopy do prdele. A ještě s námi zůstaňte, protože na závěr bude řeč o díle Aloise Jiráska. Tady Zbyněk byl totiž včera mimořádně v Lucerně. Český vepřohlas 1, Knedlžurnál. Jste naladěni na frekvencích Knedlžurnálu, vítejte u zpráv. Ministr financí Ivan Pilip je už dva dny nezvěstný. O jeho pobytu kolují různé nepodložené zprávy. Podle jedné z nich je Pilip v Holandsku, kde kupuje akcie firmy Philips. Druhá tvrdí, že je hospitalizován kvůli epilepsii. S tímto se stotožňuje i Knedlžurnál, který se ale obává, aby ministr neležel se sypilipídou. A teď jedna omluva. Včera jsme nesprávně uvedli, že nový náčelník generálního štábu je modrý. Správně mělo být uvedeno, že zelený je šedivý. A ještě s námi zůstaňte, protože na závěr se podíváme na jednu štafetu. Tady Zbyněk je totiž pěkný kolík. Český vepřohlas 1, Knedlžurnál. Příjemný poslech Knedlžurnálu vám přejí reportéři Zbyšek a Horák. Na řadě je jedna oprava. Včera jsme v rozhlasových vepřovinách mylně uvedli, že kabinet bude jednat bez Havlova pověřence. Správně mělo být uvedeno bez Havlova opeřence. Špaček má totiž příušnice. A je tady sport. Překážkářka Iveta Rudová, která nedávno splnila limit pro mistrovství světa v Aténách, se náhle rozhodla se sportem skoncovat. Nemám už na to nervy, řekla Knedlžurnálu vyčerpaná překážkářka. Neustále mi do cesty staví překážky. A ještě s námi zůstaňte, protože na závěr půjdeme do šatny. Tady Zbyněk totiž poslouchá kabáty.